Geometrie, strana 23, cvičení 1C. Přečteme si zadání. Hledejte ve třídě předměty, které jsou delší než 3 decimetry, 5 decimetrů a 10 decimetrů. Tak tomu hledání by nebylo špatné se vybavit něčím na měření. Vy máte pravítko, takže budete přeměřovat. A teď pozor, abyste si nespletli 3 decimetry, 3 decimetry s čím No třeba s třemi milimetry, to jsou jenom takhle, to je taková malá vzdálenost, tak to, to, ne, to ne, Se třemi decimetry od nuly k trojce, to jsou tři centimetry, ne tři decimetry. Kolik centimetrů rovná se tři decimetry? Víte to někdo? Já vám napovím. Jeden decimetr rovná se 10 centimetrů. 2 decimetry rovná se 20 cm. No a 3 decimetry? Kolik? 30 cm. Takže jak to odměříte? No, když máte krátké pravítko, tak naměříte 10, potom od toho naměříte dalších 10, a potom od toho dalších 10, a máte 30 cm. Možná, že si přinesete do školy, delší pravítko, které je od 0 do 30. Tím to odměříte najednou, to jsou ta dlouhá pravítka. Tak, tohle by šlo. 5 decimetrů, kolik má 5 decimetrů? Kolik se to rovná centimetru? 5 decimetrů, ano, už to slyším, 50. Tak jak můžeme? 50 cm, jsem zapomněl dodat. Tak jak to můžeme odměřit? No, jednoduše tím krátkým pravítkem, kdy pětkrát za sebou odměříme 10 cm a máme 50 cm. Nebo poprosíte doma maminku o krejčovský metr, tatínka o skládací nebo svinovací, a nebo ve škole mývá paní učitelka takový dlouhý metr, kterým rýsuje na tabuli. Takže to je druhá možnost. No, a tam to odměříte od 0 do 50. Takže máte dvě možnosti. Tak a teďka ještě 10 decimetrů. 10 decimetrů. Kolik pak je to centimetrů? Kdo pak to ví? 3 bylo 35, 50, 10 bude? No jasný, 100 centimetrů. Takže dvě možnosti. Buď po Deseti centimetrech desetkrát odměřit tu stovku, anebo opravdu použít ten metr. No jasný. On to je jeden metr. Jeden metr to je 100 centimetrů, nebo 10 decimetrů, ale teď jsem vám něco řekl víc, no tak snad se na mě nebude nikdo zlobit. Takže na to metru, od maminky, od tatínka, od paní učitelky se vám to bude asi měřit lépe, než posouvat po stále krátké pravítko, nebo i to delší. Tak to zkuste, hledejte, měřte, ono vám to půjde.